Mezi horami a Valerie Gettlerová určitě jste taky poznali hudbu Čechomoru, kterou teď vystřídá Giulio Caccini. Na něj zatančí Anežka Miškovská. Anežka patří mezi loňské absolventky, které ale bohužel nemohly řádně zakončit studium absolventským koncertem. Tanci se Anežka věnuje aktivně už několik let, vede liturgické tance, kde uplatňuje nejenom své pedagogické dovednosti, ale i choreografické schopnosti. Je to přemýšlivá dívka a je pro ní typické, že nejde po povrchu věci. O tancování říká: od malička pro mě byl tanec velmi důležitý. Jak jsem rostla, různé zájmy se měnily, ale tanec zůstával a stával se víc než jenom koníčkem. V tanci jsem svobodná, můžu vyjádřit věci, na které slova nestačí. Tanec salve ve mně zrál a rodil se dlouho. Inspirovala jsem se životem Panny Marie a básněmi Popelky nazarecké od Václava Renče. Možnost tančit je pro mě velkým darem, za který jsem nesmírně vděčná. Salve, Anežka Miškovská.